Jo, dobře.
Tak zabezpečovat ještě dál. Já už
zlácích na zemi. Ty bože. Ano. Takže mluví úplně nádherně, musím se zase vyvědět. A naše dora. Kokoky, motorky, hlavnou, kokoky. Ne, nechci. Koule! Pojď ještě. Eli jede už domů, tak se s ní rozlučte, jestli pápá posílku. Tak to plácnete ho, vidíte si plácáčka a pěstičku? Proč jsme plácali Eli? No, Thank you.
tak, vole, čuráci, víš? Čumíte, vole.